Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Werner. Tomáš Werner, jeden z našich nejlepších krasobruslařů, mistr Evropy, druhý na mistrovství Evropy, třetí, všechny místa na mistrovství Evropy, teďko ve Stardance. Že jo, tančíte. Je to tak? Na to mysleli, jste mě objímal, že je tam ten covid. A říkal jsem si, on si to moc hezky vymyslel. A já si to moc hezky odležím, no nevadí. No. Ale tak to byl hezký nápad, že jste přijel také na bruslích a že jsme se mohli obejmout. Já jsem dostal pokyn z režie, jestli bych vzal svoje brusle. My tady nemáme režii, ale někdo vám řekl asi, abyste si vzal brusle. Dostal jsem pokyn, abych si vzal brusle, ale to nejsou moje brusle. Já jsem si je chtěl vzít, napsal jsem si to, nevzal jsem si je a na tělech to neumím. No, dobře, tak přijel jste docela dobře. A kdybyste si vzal normální brusle, co bychom tady s nimi jako dělali? Že bychom ukazovali lidem, jak vypadají brusle? Ne, já bych tak jako zakroužil a zastavil bych a v těle těch zastavit neumím. Jo, tak je svoje kolečkový. Jo, no, kolečkový. Já myslel, že byste přinesl normálně ledovky. Ne, ty nenosím to do takového pořadu nepatří. Jsou brusle Tomáše Wernera. Jako ne, že by byly bezcenný. Máte starý brusle, ty mistrovský? Mám starý brusle. Ty mistrovský? Ano. Jo? Ale jsou jako ne bezcenný, pro mě mají tu váhu, ale nikdo nechtěl jiný. Neříkejte dopředu. Já jsem se chtěl zeptat, za kolik byste prodal? Takhle, jestli znovu bude další rok lockdownu, tak bych potřeboval hodně. Vy nemůžete prodávat, kolik byste potřeboval, ale nemůžete prodávat podle toho, kolik by kdo dal. No ne, tak kolik by stály ty mistrovský, ale musí to být ty mistrovský, to se dá zjistit. No tak, řádově. 35 tisíc? Šílený. Tak já bych jako slevil, oni jsou opotřebovaný, ale rok, dva ještě k běžnému člověku budou stačit. No tak přece to nebude někdo kupovat na bruslení, že jo? Si koupím jako Wernerovi brusle, dám to na zeď. Odevřu restauraci u Wernera. Nebo u Tomáše. No, a budu dělat ledovou polívku. Jako pro rozhodčí, jo. Dekor dobrý, ale oni úplně atmosféru jako kolem sebe nešíří dobrou. Ty brusle. Co jste s nima dělal? No, já jsem s nima trénoval a ty mistrovský jsou hodně zapocený a to se nedá jako vyprat, to se nedá. Takže hodnota nahoru. Tak to by musel být hodně velký fajnšmekr teda to. To. Ne, to naopak, to je ta autentičnost, ale tak dobrý, 35 jste říkal. No ta autentičnost, myslím si, že moje žena mě opravdu ze srdce miluje, ale nedovolí ty brusle doma. Garáž je to nejbližší jako místo, kde ty brusle můžou být uložený. Vy je nemáte ani doma, vy máte v garáži, chtěl by se za ně 35? No ale tam jim je, nic není. Oni jsou vlastně předvyhozený. Takže 17 by byla bohatá jako nabídka. 17 bych bral dneska. Dneska? Dneska bych 17 vzal. No, tak já zítra zavolám a 15 bude dobrých, ne? Ale to taky mě zajalo. Tak vy máte teď malý miminko, že jo? Jak ano. Starý? Jeden rok a jeden měsíc. A rok a měsíc. A vaše žena je Tajka, jsem koukal. Mám překrásnou ženu. Já jsem to viděl, no. A to je hezký, že i vy jste si toho všimnul. Já jsem si toho všimnul už dávno před, kolik, 2006, no před dávnými lety. No vy jste říkal, že ale ona tenkrát jí zajímaly ty medailový typy a vy jste se motal kolem desítky. No. Ale pak vás to zvedlo, že jo, trošku. A no. Asi jste zaujal nakonec. Tak ty ženy mají taky nějaký filtry, podle čeho posuzují jako ty... No tak když přijde úder, tak jdou filtry stranou. Tak... No já jsem každopádně byl mimo záběr těch filtrů dlouhá léta. Jo. A pak jsme se potkali a nějak to přeskočilo. Ona je Američanka, ne? Nebo tajský kořený, ale narodila v Americe. Narodila ale je to, v Americe. A teďko je tady, jo? A teďko je Pražanda vlastně. Prosím vás, a co tomu říká? Jako první zimu se hodně divila.
Jo. Že byla velká zima, on v Kalifornii. Že byla z Kalifornie. Není, Kalifornie. V Kalifornii není taková zima. To horský sluníčko domů. Mm-hmm. Pak čekala na sníh a v Praze ho moc nebylo. Těšila se, že teda bude sníh a on moc nebyl. Ale já jsem mu sliboval. Dokonce, když jsem jí žádal o ruku, tak jsem si říkal, když má tak ráda sníh, že bych počkal na ten sníh. Sníh nebyl, tak jsem nakonec potom pokleknul na Staroměstském náměstí, aby to mělo hezkou kulisu. Vy jste pokleknul na Staromáku? Jo, a potom tam postavili ten morovej sloup, nebo jaký tam... A pardon, jste jenom pokleknul, požádal a jste šli dál, nebo jste chvíli klečel? Ne, tak potom jsme... Já jsem pozoroval, jestli uroní slzu, anebo jestli budu plakat jo. Sám. Jo, ale... tak jsem se chtěl zeptat, jestli jste se rozbrečel sám. Malou slzu uronila. Malou. Tak byla zima. Tak nebo nebyla zima, no tak kuchy. Jo, ono to bylo něco mezi rýmou a slzou. Ona tím, že je tajka, tak je na to citlivá, no tak jí to malinko, taky možná měla spojivky rozhození. Ale vy jste si kleknul a normálně chodili okolo lidí, vy jste klečel a žádal o ruku? Ano. Prosím vás. A v oblíce někdo, nebo? Ani ne, ona byla tma, tam už bylo jako večer. A... Jste si klekal v noci na Staromáku? Mně přijde ten Staromák krásný, když je rozsvícený, když je nasvícený. No tak ona je malinko z těch amerických poměrů samozřejmě emancipovanější asi. Je emancipovaná, trošku. Ale je jako čistě vychovaná v thajské rodině a musím určitá, říct, že ta atmosféra je krásná. Určitá známka těch tradic tam asi je. Je. No tak ne. Tam bych to nějak, jestli můžeme... To přejít. Jako dá. Bohužel mě to zaujalo. No ne, protože to se s těma militantníma Evropankama nedá srovnat, ne? Co? Pojďme říct, jako tady už jsou v nadvládě, že jo, tady už je matriarchát. Takže to jste udělal mazaně ještě tohle. Třeba poroučí vám někdy takhle? Neporoučí. Je pravda, že mám... Vy jste začal opakovat to slovo takhle. Jsem viděl film o chlapovi, který ho vyslýchali, ten vypadal úplně stejně. Neporoučí. To světlo je dost ostrý. To světlo, to my tady dáváme na hosta. Neporoučí. Neporoučí, ne, já neporoučí. Jsem si to myslel, proč by poroučila. Že? A tak vy jste jaksi takovej... Já mám tak rád, že nemusí poroučit. No tak snad byste s ní nebyl, kdybyste ji neměl rád, ne? To bych nebyl. No, tak proč se o tom bavíme, to je jasný. Já kdyby to někdo překládal, ten první půlka toho rozhovoru byl průšvih, tak aby tam zaznělo i... Ne, to vypadá... To dobrý. Že si to žehlíte jako nějak, nebo... Nevím, mě tohle to jako nepřijde zase tak dobrý. To, já to považoval za samozřejmost, že jí máte, a že jí máte no, moc rád, moc? Jsem si myslel. Já jsem si říkal, on jí má strašně rád. Teďko najednou. Ale já jsem si to taky říkala. Taky, jo, mluví v minulým taky, čase, časa. Taky už minulým, no. Teďko najednou si říkáš, tak kde opakuje. No, ale ona v Kalifornii bydlela kde? V Koroně. V Koroně. Donedávna by si toho nikdo nevšiml. Teď díky pandemii je to hvězdný místo. Je to někde na půli cesty mezi Los Angeles a San Diegem, takhle obrazně. To malý městečko, hezký. Jo, hezký. No, ale tam míň obyvatel asi, ne? Ne. Takhle, žije tam někdo ještě? Žije, tam je víc trápí požáry, divoký požáry. Ano, to vím, no to je proto, že mají dřevěný domky, tak o něm každý rok schořej tam, no. Oni to vždycky za měsíc postaví znovu. Za měsíc znovu, no. A kdyby zkusili zděný, možná by to bylo. Ale já vím, tam to hoří pořád, Santa Barbara, tohle to je každý rok vypálený, vždycky je to v televizi. Oni lítají s těma helikopterama, hasej a pak stavějí. Zase za chvíli nový. Tak oni jsou zvyklí se stěhovat hodně v Americe, tak to někde vyzkouší, tak to schoří a dodá. A tady máte zděný domek tady, ne? Tady máme zděný dům. No a co tomu říkala, když to viděla? Řekla teda Tomáši. To je pecka. Ha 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 ha
Jako... Takhle, všimla si toho, že to zdění? Všimla, protože já jsem vlastně vrtal poličky a vlastně asi poprvé viděla příklepovou vrtačku. Tak to se v Americe moc nevrtá. No takhle, vy jste vrtal až jako po svatbě? Před svatbou jsem vrtal dokonce. Vrtal, jo, jako že jste to připravoval jako hnízdečko. Ne, to už jsme jako spolu tak začali bydlet. No já vím, už jste spolu bydleli, ale nebyli jste ještě vodil. Několik věcí tam chybělo, tam vlastně byly všude holí zdi. A ženě se nějak nelíbily holí zdi. Mně nevadily. Jako, ne. Vám nevadily? Ne. Vy máte rád holí zdi takhle? Mně to přijde jako hezký, takový... Prázdný, vzdušný, jako... Jednoduchý. Tak... No tak jednoduchý to je určitě. A když se přivrtá blbě polička, jo. Tak se to musí převrtávat potom, že znova jako zaštukovat. Ne, takže vás třeba kdyby zavřeli, vy byste byl odvázaný možná, že byste byl jako v samovazbě klidnej úplně. Abych se pustil třeba do něčeho. Jo, že byste si tam udělal nějaký regálek. No a co říkala vaše paní tomu, že tady tančíte ve Stardance? Znala to? Znala. No. V Americe běží ten pořad taky. Vlastně jsme se dohodli na tom, že půjdu tančit, protože si myslím, že to je naše společné rozhodnutí, že to je zátěž pro rodinu. No, to je velká zátěž. A někdy takže... je to poslední zátěž té rodiny. I s tímto vědomím. Vlastně vědomím jsme diskutovali společně a došli jsme k závěru, že to vyzkoušíme. Máme malou ložnici, tak je to dobrý, tak my se neocizíme. A jak to bude teď dál s tím tančením, já doufám, že budu ještě chvilku tančit. Dobrý. Akorát jsem jako takový trošku unavený. Jak unavený? Chodím do normální práce a potom ještě tančím, učím se tančit a teprve vlastně si uvědomuji, jak je těžký se něco učit nově, takže mám víc pochopení pro své studenty. Ale vy tančíte výborně, jednak to umíte z toho krasobruslení, jako proto jste taky dobře krasobruslil, že na to máte ten talent, že jo? To je pravda, kdykoliv chci použít něco na zkušebně z krasobruslení, tak je mi to zakázaný. Tak ono, to úplná výhoda. No to nejde, to není... no tam nemůžete dělat ty půl měsíce vaše, jako víte. Jak jedete půl hodiny, tak je zády, jako. To nejde. Nebo ty nájezdy, to jsem vždycky sledoval vynervovaný, taky jak je vidět, že ten krasobruslař teďko to bude, že jo? Ono to chvíli trvá, když na to najíždí. On většinou to říkali ten komentátor, pozor, teď zkusí trojitýho axla třeba. A to člověk vždycky na to koukal, protože to je hrozný nervák, že jo? Takže vy nemůžete nikdy vědět, jestli se vám to povede? No v tom závodě to nevíte. No. Trénujete, dřete, trénujete, aby tam nějaká jistota relativní byla, ale v tom závodě nevíte. A pak vždycky, když někdo sebou fláknul, když spadnul, tak mě to bylo hrozně líto. A on vždycky dělal takový, že to nevadí a že zase... Ale bylo to takový smutný, protože bylo vidět, že to vadí, jako. Podle toho, jaký má člověk ambice... Teď ještě ten sníh z toho ledu. No. Tak to bylo takový, jako aby člověk nezapomněl, že upad, jo. Ono to vadí, když člověk jezdí nebo chce vítězit, no má velký ambice, tak to vadí. Jako každý pád vadí hodně. No to vadí hodně, no. Ne, ale taky, on je to sport, no, tak to k tomu patří. Taky tyčkař neví, jestli to skočí, že jo. Doufá. No, doufá. Ale vy jste favorit i v tom Stardance, že jo? To bych chtěl rozporovat. Já si myslím, že favorit je Honza Cina. A... Má by taky. No a teď Cina, vlastně... To není jako soutěž, jako by sportovní soutěž. Není, no, to je jedno. To je favorit soutěži, která není sportovní. Co to jako tam, umenšujete? Já to nechci umenšovat, ale tam se zrovna v letošní sérii sešla tak skvělá řada jako opravdu významných a výjimečných lidí, že každý má svůj talent. Já vím, a někdo ho tam prosadí a bude se líbit, a někdo ho neprosadí. A nebo prosadí a nebude se líbit, to už... Já vím, to je pravda všechno. Tak už máte tu průpravu z krasobruslení, to je znát taky. Je pravda, že jedna věc pomáhá a to je držení těla. Jako, no. Že být rovnej. No. Že když není člověk rovnej na ledě, tak hodně padá. No, to máte pravdu. A to mi pomáhá, ale tady... Ano, je to tak. Přesně. No, teď jsme takový tři nádherní lidé. Takže...
Takže to pomáhá velmi. Co nepomáhá, je ten pohyb boku taneční. To mi je prostě... Boku. To je, boku. Boky se prostě úplně hýbají. To jo, je, vy jste zvyklý. To musí být pevný. To musí být pevný. No tak, tam se, furt... tak se doma předtím rozhýbejte. Já většinou jdu rovnou ze zimáku na zkušebnu. No tak ze zimáku jděte dřív domů. No doma se rozhejbejte a pak jděte teprv tam. Doma si řekněte, to. Napište si papírek, boky, vykřičník. No, rozjeďte si boky. Ale ty věci, které jako ty profesionální tanečníci s těma bokama jako dělají, mně to přijde jako nelidský úplně. Jako jdete dopředu a zadní nohu máte vytočenou špičku úplně jinam a od té špičky se odtlačujete. Nenechte se deprimovat na takovou. Bůh ví, co jim je, hele, že tohle dělá. Tančete prostě tak, jak jste zvyklí. Vy jste elegantní. Tomáš Werner! Mohl by si měnit boty? Mohl by si měnit za boty? No.